A začíná kurz windsurfingu. Tady vidíte zázemí a tamhle už naše parta má první lekci. Tohle všechno vyzkoušíme. Co vás bude zajímat hlavně na začátek, je vytavovací lano. A potom zase tady mám samotné to oplachtění a pak je tady mám pata, který já můžu to prkno. Na každé té patě bývá taková místa. Tady mám takovýhle posudnej knoflík. A jako tam bývá čudí, který jde zmáčknout. Jo. To slouží proto, abych to prkno pak s tou pachtou mohl rozpojit. No, prkno chci jenom spojit. Tak to vydělám. Když jste se vy otočili s tou pachtou proti tomu větru, tak tady vám foukne vítr a parta takhle odletí. Někoho trefí, něco rozbijete a zase všechno špatně. Jo? Takže vždycky pamatovat na to, aby šel s tou plachtou stěžněm proti větru. To je krásná pálava. Tak jeden z prvních pokusů o vytažení plachty. A ne, obráceně za plachta, přehoď si ruce. Tamhle vzadu máme Milana. A nám to hapalo. A Milan jede. Tak tam bude asi atakovat Mášu. Tady další borec. Tak Petře nebo Kubo? Tak pojď na to. Tak klidně můžete tady. Tak pomalu Kubo, to mě mrzí, že to netočím. Ale Kubo, ty máš taky malý prkno, ty máš to větší. Tady to je dost jako hladký pro tebe. Tady Kuba jede na břeh. A vrať se k ostatní, jo? Pak si vezmeš to větší. Já mám odleči to prkno. Pomalu vytahuj plachtu. Já mám prčku. Tady Kuba bojuje srdnatě. Tak pomalu vytahuj plachtu a stoupni si na střeplováku s pičkama ještě malinko dopředu. Super. Přední ruka na stěžeň, zadní ruka na ráno. Tak, stěžeň dopředu a přitáhni tu zadní ruku, zavři plachtu. Já se s ním, ale musím. Tak Kubo, pojď si pro větší prkno. Nahoru. A pomaličku vytahuj plachtu nahoru. Kluci, doběhněte si k hangáru, ať vám dají čistou plachtu a mouchu. Jednu plachtu a moučna. Mafin, je to teplý. Prostě velký prkno, jedno, jo, stačí. Čas ještě máte. Takhle pomalu vytahuj plachtu nahoru.
Pomalu nahoru. Pomalu. Jedeš dobře. Stížení dopředu, ne dozadu, dopředu. Kdo pak nám to tam upad? Pustil plachtu. Ještě pustil plachtu. Plachta se Dopředu. Bambino, lehká vibrace. Super. A teď už Jenže tady bohužel nemá vítr, takže... stížení víc dopředu a ty pohyby dělej pomalu, ne tak rychle. Vyvlaj si, vyvlaj. Počkaj se ti rozhodčí plovák. Teď zadní ruku na ráhno. Tak, ty si posun. To je, kdyby to fakt foukalo. A přední, nebo střihni dopředu stihli. Jo. Přitáhni zadní ruku. Počkej, až ti to foukne, jo? Tady moc nefouká u břehu. No, už to začíná trošku. A čekej, než se ti ten plovák dotočí. Není moc větru, a to musíte pomaleji. Tam nespěchat. Jak dneska ne, my jsme šli po té asfaltce a vlastně prase. Pořád čekám, ale asi se nedočkám. Hele, už dej od... Hele, tam nějaký burlak na vodě. To radši přitáhne, no. Přední ruka, víc na stěží, nahoru. Super. Když jste nosili všichni šortky, tak je to jednodušší. A tohle je stěžeň a ta tyč je... Dlouhá tyč. A to se jakoby drží se kolem ráz. Opatrně to zvedá. Pojď zadní ruku na ráhno, už udělej otočku. Pomalu Se obchází prolnou. na druhou stranu. Bambino, super. Klidně si dej přední ruku na stěžeň nahoru, jestli to bude víc vyhovovat. Lepší, ne? Tam nám malý krásně jede. Jo, můžu se zeptat ještě tam se, jak jsem spadnul, to se začalo hejbat to ráno. Čau. Hej! Ruka křížem, noha před stěžeň a hnedka plachta jdeš dopředu. A co je důležité, do toho pokusu vykonit. Pak to vrátím zpátky. Jo. Spoustu z vás se tam stalo, když jste tam přecházeli na druhou stranu. Jste tam šli, udělali tohle. Jste tady chvilku čekali, potom se zase stočilo zpátky. Jste dali dopředu. Tady vám pokusu z druhé strany. Tak pánové, nasedáme. Já taky ne, ale... Nebude lepší ta čtyřka stát to jenom? Tak si vem čtyřku, no. Budu trénovat. Tak si vem čtyřku. Ta čtyřka musí být taky ruka. Chceš už je? Tak kluci, jak to zvedněte a odjeďte. Honzo, pacha ze zadu na plachtu. Tady máme našeho instruktora. Honzo, máš vestu. Ty vole, jak jsme dostali láko! Trkám, my se pěkně hodili, ale my to, když jsme tady poskládáme do stanu, ještě v pohodě.
Trošku klidu před obědem. No jasně. Ty, já to se ukroutím takhle. Počkej, já musím odjet. Víš, co mi to stojí, abych se udržel nad vodou? Tak dobrý, Tady se to můžeš brát. všechno, no. Tamhle bojuje. Tak si tam usala dám. Tak Adame, ukaž, jak se to má dělat správně. Takhle ne. Takhle ne. Tam je za ní. Tam jdou. No. Tak Jakube, otoč to. Co to je? Dobře. Mákne to. Přehoď si tu plachtu tam si přehoď tu plachtu. Dobře, dobře, pomalu, nespěchej. A jede. Hezky. Tak tady máme Mášu. Trošku jako rákosníček. Ano, to je proti větru. Dopředu, ať ne. Pozor. Hezký Dano, krásný to je. Ještě do kamery bych prosil úsměv. Teďkon, jo. Ježišmar. Já nemám tam na to uvačku. Tady máme nějakého křováka. Honzo, co to zkoušíš? Windsurfing v křoví. Dobrý, dej kameru. Tak, pomalu se rozjeď. Ne. Hele, nemůžeš to tak rychle nabrat, jo? To neudržíš ten vítr najednou. Musíš nabrat pomalu. Stěžeň mezi nohy. A začni tahat. Odjedeš, neboj. Na zadní nohu zašlápni zadní. Zadní váha, tak. A odjedeš. Dobrý. Jo. A teď se zkus rozjet. No, to je vončo. To je moc dopředu. To zase pojedeš dolů. Naklen to dozadu. Ty s tím máváš, to je moc. To stačí kousek a pojď se, jak to změní směr. Povol pravou, máš to moc přitažený, tak? A zase kousek dozadu, ať jdeš víc proti větru. Dozadu plachtu. Jakub Kovář. Ty
Jsi dal tak malý prkno? Máša tady projíždí. Dobrý trik. Pozor, tady se mi hne Jakub, těsně vedle. Mášo, detail. Já ji nechytím. To je strašně rychlý. No. Je to strašně rychlý. Milane, neschovávej se! Úsměv! Teď to rozjedu, jo? Jo, rozjeď to! Já bych to stačila ta kamera snímat. Ale máš to ze všech stran, Milane. Hlavně je. Já to ještě v životě nejezdím. Když na tobě se dají dobře ukazovat chyby. No to již my starší už musíme na motoru. A jo, jedem to. Pojď za něj, já ho trošku přitáhnu. My tomu Milanovi nestačíme vůbec. Ten má nejkrásnější video. Mášo, to vypadá, že se tam modlíš, ale. Když nabírá, tak když otáčí. Tady dám záběr na vlajky. Jak duní. Elizabeth, mohl bych úsměv? Tak, ještě chvilku, to je ono. Naber, trošku do... Já jsem se tam Rakusí a tam... Elizabeth, bacha, dopředu plachtu. Srovnej to, no, a naber, trošku naber vítr k sobě. Ne dozadu, jenom, hele, nemávej tu, jenom přitáhni pravou ruku. Tak. Ještě přitáhni pravou. A kousíček to dej dopředu, přijdi a přitáhni pravou. A teď nás přejede. Nemávej tím tak, hele, dej to jenom dopředu a přitáhni pravou. Ale nedávej to dozadu zároveň, jo? Ty to vždycky dáš dozadu, ale teda... Já to radši vy... To. Tak Kubo, pojď, to je ono, hezky. To z vody už. Vytáhni to z vody celý. Vytáhni to. No. Ale vás to zase poukne do rákosí. Ne, to zvedni a odejdeš. Jo, pohodlnější. Jsem si nevšiml. Pozor. Tak Tondo, jdeme na to. Já chci instruktážní záběr, jak se na to leze.
To je ono, kde má být stěžeň. Nebo chceš odtáhnout někam? Počkej, teď bych toho Tondu, kdyby to šlo takhle chvilku vydržet. Výborně. Ale ona tam s tím strašně mává. Máš to zaháknutý, víš? To budeš muset, chlapče, do vody. A. Je, bacha, ten nás tady vyblastne, protože to je, když zvedáš plachtu proti větru, to je vždycky špatný. Ale dobrá otočka. Jo, to jo. Byla náročnější. Tonda zvedá, výborně. A odjíždí. Ne, ještě ne. To bude umělecký záběr proti světle. Musíš pustit tu zadní ruku, ne obě. Ještě to přetahuje, jo? Dozice. A už to otoč, už to otoč. Už to... A do zádu kousek, no. Ještě jeď, musíš tady mavět z zátoky. A do zádu víc, do zádu, ať to stoupá proti větru. Krásný záběr. Krásný réčko. Hop, obejít, jo. Dobře a dopředu. Super. A Pomalu. Ne, hele. Tak škoda. To nabereš moc prudce ten vítr, pak to neudržíš, víš? Musíš nabrat jemně. Do pochvaly tady se zašívají dva chlapci. Co vrátil, je to boj? Jo. Jedu. Pozor, půjde silnější vítr, jo, teďka. Už je to tady, pozor, je to tady. Dobrý, a rozjet se, dobrý, to zvládnej. A nabírej je zlehka, jo. A k zádi, ať se rozjedeš k zádi. K zádi ještě tak, ať tady proti větru, a to je ono. Šikovná. Super. Tak, tady borci za náma. No. Můžem. Počkej. Jo. Bylo taky dobře.
ľudia, po schodoch, poznávam po schodoch, poznám po schodoch, čo sú to za ľudia.